Pokud máte doma tento set Fiat 500, žlutá barva, 960 dílků, tak vám ukážu, jak ho můžete přestavět do jedné alternativní stavby. Můžete ji najít na webu rebricable.com. Alternativní stavba využívá 645 dílků z 960, je od uživatele Kirvet a zde vidíte výsledek. Podívejte se na něj. Je to moc hezká stavba. Tady vidíte zepředu. Vidíte, jak bylo využito i to přední sklo. To je taky fajn. Dveře to auto má otvírací oboje. Tady vidíte vnitřek, jak vypadá. Tady se přesouváme k zadní části. Můžete vidět, jak jsou vyřešený světla. A dokonce to má otvírací i ten kufr. Můžete se podívat. Se ho zaklapnu zpátky. Druhá strana, opět otvírací dveře. Se to můžete podívat i na ten interiér. Zavřeme. Tak a co se týká toho předního kufru nebo té houbny? Můžete vidět na obrázku, že se dá otevřít jenom pouze ten vnitřní díl. Já si myslím, že to je poměrně zdařilý kousek. Pěkná alternativní stavba. Mám ji rád, mám ji prozatím zařazenou ve své sbírce a možná to zase opět přestavím na toho Fiatka 500. Rozměry Ferrari Daytona na délku jsou 26 cm a na šířku 10,5 cm. Zde je vidět, jak je auto velký ve srovnání s Astonem Martinem Jamese Bonda. Pohledem ze zhora se s vámi rozloučím a těším se u dalšího videa.